Tak tady mám takovou kuriózní věc, nejkurióznější přání hotelových hostů, což přinesl jeden z hotelových řetězců, kdy jeden zákazník si přál, aby mu na pokoj přinesli jednu fretku. Tady je otázka, co tím myslel. Noviny to tisknou, jako že chtěl fretku. Je to otázka. Žena koupila na bleším trhu obraz. Prosím vás, je od Renoira. Jsem si jistý, že tohle se mi v životě nestane. Je to nachlazený diabetik, hájí svědek politika, který odmítl dýchnout. No to je česká klasika, že jo? To si kdysi pan poslanec a ministr zahraničí Kaman masíroval v noci francouzskou záda v autě. A tenhle zase je nachlazený diabetik. Ale vypadá dobře. Vsadil se, že za 2 roky olízne všechny katedrály v Británii. Ten není ready. A tohle je hvězdiček s obřím poprsím přibývá. Průkopnici Mašlíkové se to nelíbí. Já už se toho nedožiju asi. Čekám, že za 20 let základní velikost prsou u dam bude 10. Tak. To by bylo všechno.